jděte do prdele! Chci říct, že jsou věci, které děláš, a jsou věci, které neděláš. Vole, tak. Vole, urvej si dveře. Tak seš magor, vole. Kuráku, vole. Oba do česa, jasný. Posraný. Why would you do that? Why would you do any of that? Vole, jako prase jsme mohli být na sračky, ty vole. Ježišmarja. Vole, co děláš? Co ti jebe?
Ježíš Maria, ty vole, to jsem zase pustil před sebou, vole. To si děláš kozy, ne? Ty krávo, vole, to snad není pravda.